Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude storytime takovej. Dneska to bude takovej jako story, jako nějaký seriál. Bude to hororový trošku seriál, ale pro mě to asi hororový nebude moc, ale jestli chcete další díl, protože ona je dvojka tady toho seriálu Robloxu horor. Pokud chcete další díl, dneska to dohrajeme možná, když ne, bude part 2, a když to dohrajeme, tak bude za 20 lajků, bude part 3 třeba nebo 2, no a to budeme hrát Storytime 2, tak dejte like, odběr bro, nezapomeňte dát uvu, jo lidi, a nebudu to zdržovat a asi můžeme být na to. Hele, nechci být kid, chci být adult, dáme si tady kluka, s tady volkou lidi. A pokud nedáte odběr, tak si přijdu k vám domů, jo, jasný? Bro, snad nám neujede, tady víc lidí, yes. A už nám to zrovna jede. Ne, já jsem vysedl, no nevadí. Lidi, jede to. Tak jo lidi, jedeme Sraky 4 per str. Snad nás nevedou do nějaký továrny na bonbony, nebo snad nás neukradli, ty vole. No nic lidi, jdeme na to. Můžete mi říct, kde to jsem? No to je no. Máme jít do domu, ok, tak jo, mimochodem máme tu pálku, takže můžete jít. Hej, čumte lidi, pes. Lidi, nejde sejmout, to je škoda, že ten pes nejde sejmout, no nevadí. Jabko? No jabko. Má tady prohlídnout celý. Tu hru jsem hrál, ale to je no. Co je tady? Jo. Nic. A já budu, já budu spát sám. Tady sednu a budu čekat. Máme si vybrat postel, tu jsem si vybral. Tady jsem lidi. Spát. Dejte odběr, jinak vás zabiju, jestli nedáte odběr. Jo lidi, nebudeme to zdržovat. A pojďme to tady víc prozkoumat. Než... Hej, skrytá místnost, že jo? Ne, jenom tady je prostě takový průchod. Co je tam vzadu? Tam jste určitě chtěli napsat, že jo? Byste chtěli napsat, co je tam vzadu, kdybyste to video neviděli. Sachu. Můžu sebrat? Ne. Toaleťák? Spadl toaleťák. Hej, na to kliknete reálně, hoši, a on padá toaleťák. Čumte, jo lidi. Normálně spadl toaleťák, lidi. Jo, lidi, už se trošičku stmívá. Pojďme se podívat ještě ven, lidi. Jo, lidi, už je večer a bude pizza. A já jsem se chtěl znovu podívat ven a ona už je večer. Kurva, lidi. Jabko. Hej, však to jabko jsem bral? Ne, teď až ho mám. Stejně budeme mít pizzu, takže si ho sním. A to vám dodává tu energii. Tam vpravo dole, to máte energii, tady nějaký trezor. Jo, a čeho jsem si všiml? Kde to je? Je myší díra. What? Nechápu. Kde? Mouse. Někde je do... Pizza, bro. Pavel otevřel prostě dveře a nějaký kluk prostě dal nám pizzu. Máme si sednout, protože bude pizza. Mám to nějak trošku překládám. Jo. Po jednom, radši si nechám. Ano, i když mám málo energie, tak si to sním. Poraďte mi, co bude Ne, neříkejte mi, co bude dvojice. Musíme se nechat překvapit. Spadla elektronika, radši si vemu. Musíš sprchnout, jo? Lidi, bude seriál Breaking Knife Lie in za 6 sekund.
Co je v té skříni zatím? No nic, jdeme si sednout tady stípečkem. No už ani to vlastně. Zkusíme jít tam. No, ne. Nedávejte ho šisky. Protože vy to chcete určitě vidět. Já bych to nerád viděl, protože já jsem to viděl, ale vy jste to třeba neviděli, tak vám to tady nechal. Vím, Dacing Roblox Game. Prostě zpráva prostě lidi, jako jenom si trošku nahlas. Prostě zpráva, jako že nějaký prostě lidi, co mají masky a tak prostě začali bombardovat auta, domy, vzali děti, strašili. Takže máme se schovat, zabarikádovat okna, máme jít spát. Do postele jít, dobře. Já tady nejsem jediný. Já jsem tady s nějakým típkem. A je. Radši si nechám tu. Se bojím. Lidi, já nemůžu stát? Lidi, hej, hoši, já nemůžu reálně stát. No lidi, už jsme prej usnuli. Ne, hoši, pojďme nás bombardovat. Hoši, ne, pojď sem. Ne, on mi ubírá. Já ho nevidím. Já jsem tady zaseknutý, ne lidi, ach. No, pojď sem. No, konečně jsme ho zabili, lidi. Tyhle, zase spíme, nebo už je ráno? Čím to? Jsem dostal, lidi, reálně, já jsem dostal. Jdeme to prostě, jo, tady vlastně nic nebylo. Otevřete! Musíme to tady zabarikádovat, lidi. Ježiš. Kam? A do našeho pokoje spíš si zabarikádovat. Jo, tady taky máme a já jdu do svého pokoje, protože se bojím, že tam vylítne nějaký zase pičoviny. Nebojím se, ale nechci zemřít, víte co? Opak, tak. Pro další. A lidi, tohle pro dnešní video bylo konec. Pokud chcete part 2 tady toho dílu, tak napište do komentáře, jo lidi, a zatím asi cus. A dejte odběr, jinak vás zabije babička Granny. Cus.